Amigos, Danice, podíváme, co jsme udělali. René si přál nalíjas 300 extra extra 6x4 podvozek k Maxině. Tak ho má. Takže podvozek tu má. Ale jdeme dovnitř. Takže máme tu udělané všechny ručičky. Nastartujeme. A já volám trošku srovnat. Tak. No. Na levé straně vrchní dva budíky, klasika tlak vzduchu. Druhý budík vlevo, tlak oleje, napravo druhý budík uprostřed, teplota, dole je vlastně nafta, na levé straně baterka, pokud to ne, víme, že... A teď budeme muset tlakovat. Ruční brzda funguje, turbo nám funguje. Teplota, no teď mi neukáže, dokud se neantlakuje. Tak to trošku projedeme, ať tu nesedíme. Se nám odblokuje vzduch. OK. Tachometr ukazuje správně, to co je na digitálním je i vlastně na manuálce, na analogu. Tím pádem to samé máme i teplota, jo, teplota nám vychází 89,90, tam máme 95, ale to je v pořádku. Rychlost, co ještě tu je, turbo. Jasně, turbo nám ukazuje aj jak digitálně, tak manuálně. A ještě máme v budíkách vlastně ujeté kilometry, máme tam 909 km, což souhlasí 909. Denní trip 21, tak si ho vynulujem. Otáčkoměr, všecko jede tak, jak má. Šup, zaradíme. No tak. Takže toto jede. Změníme si noc. Jo, takže i večer nebije to do očí, je to tak akorát. Funguje nám i motorová brzda na dashboardu. No, ujete kilometry 916. Takže všecko funguje. Ještě René mu dám dozadu vlastně na boční spoilery navrch. A i na vrchní zezadu ještě dáme světelka. Ať tam máte slotu 150, bo máte jich málo. Tak jo. Funkčné je všecko. Teď ještě teda se pustím, udělám přepínače a udělám všechny kontrolky. Jo, aby všecko fungovalo tak, jak má. Interiér ten je komplet dodělaný. Ještě udělám vlastně shutter páka, se bude hýbat, pedály se budou hýbat, proto tam nemám ten stín, on tam bude, nebude to tak svítit dole, já to mám teď vytáhnuté, abych dělal animace. Shutter páka, pedály, kličky na oknách, okna se stavujou,
okna jdou dole nahoru, takže okna jsou funkční. No a potom maličkosti, pak už jenom vydržat. Dneska, možná zítra, jo, udělal jsem vlaječky, těch vlaječek je spousta, mám jich asi 60, už jsem to našel. Takže uděláme celou sérii, aj klasické, malé, trojúhelníkové, všelijaké. Takže tady se Johnny rozloučí a slyšíme se zase příště. Někdy příště.